A já jsem, myslím, že jsem chytla i to, jak čuměl na ty zadky. Mňam, mňam. To je fajně, on tam seděl jen na té kládě. A to bylo. Ty volem, prosadé. Prosečí si. Prosečák. Au. Co to dělá už ty? Ne, a bylo to měl tlačit. Klikně ještě. Jirka, mami, mami tě to tady. Nemáme mrtě. Musím, protože ty jsi to nejjezdčí, co je tady. Jenča. Čekáte. Čekáte. Daj to zpomej to. Hej, počkejte. Natáčím po celý cestě až tady, tak mě dejte radost. Okay. Ne? Tam jo. Ne, Terka natáčka. Tak mě ale netoč. Netoč mě, letá. Jsi celou dobu točila? Ne, až teďka. Tady jsem to zapla. Já chci vědět, jak to budete žvejkat, víš? Já z toho chci být prdel. Aha, je to jasný. Budete to hodně natáčet, že jo? Mě to budeme žere, prostě. Ne. To je moje zábava. Tak jo, udělej mi tam své request, tak mi tam uděláš píči, tak jí jdu do prdě. Já jenom. Wow. Kurtovou je to trošku... Ne, hodíš to pod to. A tady to přibližuješ. Takhle. Mm-hmm. A oddaluješ. Já to nebudu ale přibližovat. Co chceš? Chci se kouknout. Nechceš mě furt. Jedna a devět, hádám, že říkali. Říkali 1 a 9, že jo, jak jinak, no. Já mám extra suplé v mléku. Tak mi dáš kousal, teď. 1 a 9. Jo. Na trávu. Jdem zas poslední. Jak to zase? Maminko, zamávej nám. Ne. Moc málo záběru. Do pětě. Já se tady vzal schod. Vole. Pojď si rásta. Už je vždycky tábor rozdělí s tou nejlepší kamarádkou. Kde jsi tábor? A co? Vždycky jsem naši kamarádku a jdu na stejný tábor, tak jsem tam, protože jsi úplně roste. To se stará. Takže tamhle jeden páreček. Oh! Tam je další. Vidíš ten třetí. A najdeme, tady je třetí páreček. Tady je Natálka. A tady je největší borec. Tady je největší borec.
Já dělám zvukový efekt. Nejlepší bude jeden z nejlepších vedoucích. Jo. Wow. Jak je? No já nebudu říkat, kdo je nejlepší. To jsi sexy. Pak jsi krásný. Hej, kolik se ti je? Pojď, měl by tady seznamku. Sorry. A co? A co jste udělali? Povídejte, mě to zajímá. Ne. To tady nepozná skoro celý tábor. Ne. Konečná. Dva o prostě nad vlády. A tam při jaký čistí vůbec tam ještě pohádí. No, dobrý. Já se tady budu bavit se Simonkou, tam je na mě hodno. Ty co, Míšo, nám řekneš? No, řekni něco. Usměj se nám aspoň. Co ty šáry? Žanet. Šáry, šanet. Menší rozejra. Co ty, Kiki Květo? Kiki Květo. Kiki Květo. Jo, víte, tak vy tady máte všichni stejný jména. Kdo to má pak rozeznat? A ona je tady nějaká Šárka. Není. Tak asi ahoj. Matěj. Pověz nám něco krásného. Jsou krásně pukej. Musíš. Ukaž všechny své předdy na své tváři. Což ukážu svoje záda, to jsou taky hezký. Tak čau. Co ty, Šimone, co nám řekneš? Chodím jenom za těma, který tak trochu znám, víš. Jo, a Žána neznáš? Mě neznám. Žána znám. Znáš mi. Taky jezdí už dlouho. Jo. Žáne, co nám povíš ty? Zkažená kraveta a kotlety na střeše, ahoj. Co to? A co ty, Denčo? Já nevím co. Jak se ti tu líbí? Jo, líbí. Kolik máte hamburgerů? Já ani jeden. Já to tady už nejím. Punem. Co opadeš příští rok? Když nebude práce, tak jo. Tak jo, tak jo. Já jdu zas na rozhovor jinde, jo? Kluci, co mi povíte? Ahoj. Dobře, co ty? Tamhle hřiště. Mě na něj nechtěli pustit. Jau. Co? Jo. Mají levitující koš. Co je Dané? Jseš Dan, že jo? Jo. Co nám povíš? Už máte nějakou holku? Ne. Tak kdo se vám líbí? Pár vyhlídlutek. Tak kdo se vám líbí? To do videa neřeknu, to se nezmiňuje. Jo, to se nezmiňuje. Tak mi to řeknete potom, tak čus. Maminka! Papa Luzka nesnou kameru. Už si toho nedokáče. Natoč to, dělej. Jak si tady pusu, tak dělej. Kdo? Vy jste navrhli. Kdo si má dát pusu? Ale je tady vedoucí. Oni se mají vykosnout. Kdo? Ne, Jirku by to znechutilo. Jirku by to ještě víc znechutilo. Když to znechutilo, když Jirku neznechutil včerejšek, tak se si to neznechutí nic. Upřímně. Myslím, že ho to znechutilo, jenom to nedal na jeho. Ale holky, rychle, mě to nebaví držet. Tady vyhoň mi to. Mami, vyhoň mi to. Jenom to posun, tak. Díky. Tak co? Ale jako co? Vidíte to všichni? Všichni koukejte. Ne, vykousnou. Ne, oni mysleli vykousnou. Můžu ti udělat zase. Můžu ti udělat zase. Vy máte problémy. Ale počkej, já tady spadu. Cucám já, tak se dělá na krk. Jo. Už zase. Natáčej to. Ryane, ty jsi hroznej. Jak se tomu říká? Vlez do prdelka. Vlez do prdelka. Ano. Tady jedou, rozbitká šáry. Tady jenom cucáci. Tady jedou cucáci jenom. Au, a moje psa. Co nám povíš, Tomášku? Že seš divná. Tak pojď do nás. S tou kamerou, kurva. To, že jsem divná, jo. Tak mě furt jde to. Třeba se mi hrozně líbíš a chci, abys tam byl. Ups. Nečervenej se. Nečervenej se. Nečervenej se. Nečervenej se. Moc se červenáš. Moc se červenáš. Moc se červenáš. Počkej, takhle. Hele.
zaměříme kikiny zadek. Proč, ale to přijde strašně vtipný. Dobrý den, babičko. Nemám co natáčet. Terku, jak si kreslíš srdíčko na nohy? Ne, máš to ty nohy, ne. Já jsem se dohovil. Ale se k tomu nepovedeme. Kluci mají... Hej, holky, nevím, protože když mají kluci důležitý rozhovor. Koukej, já si můžu vyčudit. No co? Hej, ale jo, proč nemůžeme jít my taky? Půjdeme v Trutnově. A co teď jsme kde? Ale ne, jakože až budeme mít ten rozchod. Až bude ten rozchod, tak půjdem. Povíte mi něco do videa? To jsem nechtěla slyšet. Hej kluci, povězte mi něco do videa. Jinak nedám pokoj, ne, něco mi povězte do videa. Děkuju. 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 Už je to trápný, když to řeknete všichni, je to trápný. Jo, viď, říkal jsem, já nejsem trápný. Když to řekne jeden, tak je to originální. Jo, jsem originál. Žízeň. To by chtělo pití. Cože? By chtělo pití. Nečekaně. Ale chtělo by to spíš pivo. A nebo rum s kolou. Ty brzko, to žebe. Ty puse rozpustí. Teď to můžeš zaspívat, vole. Žízeň. Já jino. Dělej, nazažu. Ahoj. A to žele, dokud to takhle střílej, jo. Žízeň. Už víte od někoho, kdo jde od vás na karneval. Nejsem Lucie, ale do prdele už. Já. Co? Lucie. No. Ty jsi debil, to nechytíš. Já jsem to chytila. No já ne, vole. Já robím. Už víte, kdo jde od vás na ten karneval? Ne, to ne. Pojďte sem a neležte na to, na čem to sedíte. Máte nějaký pití? Pravda, jo. To ten cucák zase. Jo. Já vím, proto si od týny nikdy nenechám dělat. Od týny ne, no. Já ještě do toho kouším, no, ale tak. Takže bude to na, kde to bude? Na YouTube? Bude to všude. Ne, nikde to nebude. Všude bude, všude to bude. Ale tohle vystřihnu, jako ten cucák, ten má, bude mít zase na měsíc, ale. Bude to se. Budeme všichni, nebo budete všichni strašně slavní. Děkujeme. Na Facebooku moje pusa. Na Facebooku, na YouTube. Nebo dvořiše. Jseš trapný, můžeš něco hezkýho. Jo, můžu takhle. Zabij ho, to bude. Mě půjdeš mi pavouk pozáhnout. Co nejdo, dělej. To bys mohli natáčet, hodit. Ne, jsem arachnofobik. A nech to není moje nádame. Aaaa, to lepší. Já na všechny pavouky. Co? Netoč to! Co? Není to lepší. Ale ne, jako jestli se to... Jo, už to máš někdy. Si zatáhlo, ty vole. Pověz mi něco. Fíďo, chytaj. Koho miluješ? Káťu. Káťu miluješ, koho miluješ ty? Tebe. Tebe ne, říkám. No to je dobře. Koho miluješ ty? Já ukážu na něj. To jsem já. To nevadí. Já jsem tady nebudu, to mě nezajímá. Ty koho miluješ ty? Tebe. Wow, to je super, tebe se taky ptá nebudu. Tady to krásně. Kačí, koho miluješ? Já to vždycky chtěla na měsíc, takže. Koho miluješ? Jste na jedený, nebo ještě budete čekat? Já tohle dojím akorát.
Záběry pryč. Kurva. Aha, jau. To kameruješ, buzera? Jo. Kameruješ ty buzera. Počkej, okej. Co kameruješ ty? Dobrý. Blázne. Hajde. Teď nekameruješ. Ukáž.